fotbal, nesnáším fotbal. Jasně. Jsou to buzeranti, to nemá cenu o tom mluvit pomalu. No. Jenom předstírají, ale to je zavřená kapitola. Můžeš už kurva držet hubo? A co tvoje bejvalá? No to je moje ex, to má kurva, ty vole. Můj nejoblíbenější interpret je Ektor. Detektor. Ektora, jo? No tak ten jako, píči. Stůj! Jo, mám 6letou ségru. Jo, Lenka, ta byla super, no. Hezký to, počasí, no. A jaký je tvůj sexuální život, mládenče? Cože? Dobře. Hraješ Dotu? Nebo Lolko? Nebo CSko? Vypadni. A já jsem Honza. Já jsem Božena. Tímto úžasným a velice inteligentním videem jsem chtěl vám jenom říct, že ne každý je hned takový, jak se na první pohled zdá, a že každého mění dav a každý se chová ve společnosti jinak, než když je s partou svých lidí. OK, tohle je idiot. Doufám, že jste si z tohle videa aspoň něco vzali, i když možná to tak na první pohled nepůsobilo. A doufám, že jste se u tohle videa aspoň trochu zasmáli. Tohle je konec. Já se s vámi loučím u tohle videa. Sdílejte, lajkujte, odebírejte, a pište tam otázky na Ask, které máte v popisku videa. Já se s vámi loučím. A zatím čus!